Váš kouzelný adventní anděl vás chce obejmout láskyplným požehnáním. Ať Pán všem žehná. V tomto ročním období je důležité být pokorný, uvolněný a ve spojení se svými přáteli. Udělejte si pohodlí, užívejte si a soustřeďte se na přítomný okamžik, protože přichází nová kapitola vašeho života. Překonejte iluze Babylonu, které jsou jen satanovou sítí rozkoší. Vždy vás povedu, vždy vás budu chránit jako rodič, který své dítě miluje, chrání každý jeho krok, protože slova Boží můj hlas a troubení mých andělů zaženou každého démona. S mojí slávou a moudrostí tě přivedu zpět domů, mé dítě. Edenská zahrada je dimenzí, kam skutečně patříte, do nejvyšší říše vedle mého trůnu. Jsem vděčný tomu, kdo stvořil nebesa, zemi, moře a prameny vod. Dovol mi, abych se stal tvojí vůlí v období adventu. Amen.